Basketbalistky ZVBZ USK Praha vybojovaly v letošní sezóně šance ženské basketbalové ligy svůj už 17. český titul a 25. v součtu s československou historií. Jedná se o 13. triumf v řadě, čímž vyrovnali výkon Žabin z let 1996 až 2008. Já mám strašně ráda 13. Je to moje šťastné číslo, tak je to super, že to máme za sebou. 13, já dokonca jsem se dozvěděla, že já jich mám 12 po sebe. Troška je to taká malá náplast na tu celou sezonu, ale myslím si, že za ty výkony v České lize úplně zasloužené. Všichni jsme rádi, že jsme to finále zvládli, že ta sezona byla hrozně dlouhá, i co se týče nás těch zranění, takže titul samozřejmě skvělej, na to, že to je devátý, je to super a jsem ráda, že jsme to takhle zvládli, to finále i v menší rotaci a teď už si můžeme jenom užívat ten titul. Nejúžitečnější hráčkou finálové série se stala nejlepší ligová střelkyně Briona Jonesová, která ve třech finálových duelech nastřílela Žabinám 660 bodů. I think it was tough, you know, this whole season we had a lot of people injured and out and we've had different lineups all season and I think just to be able to finish the season and win the championship, I think that was our goal definitely after the way we finished in the Final Four.